Historický okamžik, před malou chvílí se podařilo zahájit stavbu posledních 10 kilometrů dálnice D1. To je poslední úsek, který dělí české řidiče od okamžiku, kdy budou moci využívat souvislý dálniční tah o délce 377 kilometrů mezi Prahou, Brnem a Ostravou. Je to samozřejmě důležitá zpráva pro tisíce lidí, kteří v současné době v Přerově trpí dramatickou dopravní zátěží. Dálnice D1 v tomto úseku bude znamenat zároveň výstavbu jejich obchvatu. Bude to úleva pro české řidiče, bude to úleva pro všechny, kteří transitně musí protnout Českou republiku. A pevně doufám, že je to také dobrá zpráva pro celou českou společnost. Dobrá zpráva, že může díky státní investici vznikat další pozitivní stavba. Další stavba, která samozřejmě bude umožňovat další růst české ekonomiky a zlepší dopravní situaci v celém státě.